A máme tady další challenge, jak otevřít pití. Jaký je čas? Čas kutilů. A máme tady největšího boxera roku 2013 Patrika Misaře. Dobrý den! Hej, ty Taylor! Máme tady Patrika Misaře, největšího boxera roku 2013. A abyste otevřeli tady tohle pití, potřebujete kvalitní pití z Albertu, úplně jakože kvalitka, vršek, jako žlutej, ten je kvalitní, úplně nejlepší. Nejlíp je vypít po tady tohle, to je označení, víte co, ještě půl litra, kvalitka. Ano, a abyste otevřeli tady tohle pití a tenhle vršek, to už necháme na největším mistrovi boxerovi Patriku Misařovi roku 2013. Ano, děkuji. Ano, Patrik Misař, ano, největší svaly. Děkuji, Ukažte děkuji. svaly Patriku Misař. Tak dobře, Patrik Misař. Patrik Misař první zacvakne ten vršek dolů. Z ničího. Ano, to musíte udělat jako první. To je postup číslo 1. Ano, musíte ale mít Patrika Misaře, jinak to nepůjde prostě, jako to je hlavní. Ano, a teďka ho dáte nahoru, ten vršek Patriku Misaři. Ano, a teď ho otevřete. Ano, pomalý, ano, krásně, ano. A teď si můžete vychutnat chuť grapefruitu. Děkuji. Paťo.